Na východě válka začala roku 1937 japonskou invazí do Číny. Do Evropy dorazila 1. září 1939 v podobě německé invaze do Polska. Celosvětovou se stala 7. prosince 1941, kdy japonské letectvo napadlo americkou námořní základnu v Pearl Harboru. Zasáhla všechny kontinenty a trvala 6 let. Stála více než 4 biliony dolarů a vyžádala si životy milionů mužů, žen a dětí. Byla ukončena použitím zbraně nebývale ničivého dosahu. Druhá světová válka byla nejhroznější událostí v dějinách lidstva. Tito lidé jsou součástí její historie a svědky triumfů a tragédií bez ohledu na místo bojiště. Jejich svědectví nám vypráví příběh o tom, jak se utvářel náš svět. Prostřednictvím těch, kteří k tomu měli prostředky, a těch, kteří už nemohli platit cenu za impérium. Druhá světová válka skončila před více než 70 lety, ale v jistém smyslu válka nikdy neskončí pro ty, kdo bojovali a trpěli. Vzpomínky trvají. Bylo mi teprve 16 let. V uších mi zněl hlas a volal, pomozte mi. 5000 lodí najednou, to byl ale pohled. Při srážce jsem málem zahynul. Zbyli jsme jen tři. Bojovali jsme, ale nikdo tomu teď nevěří, protože jsme se vrátili. Bohužel jsem se vrátil živý. Jak nepředvídatelný je osud člověka. Abychom porozuměli tak hluboké zpovědi, musíme začít od počátku. Tím, co Winston Churchill nazýval blížící se bouře. Díl první, blížící se bouře. Dne 20. století došlo k úmrtí v rodině. Byla to velká rodina, náchylná k hádkám a žárlivosti. Prostřednictvím evropské sítě sňatků a aliancí panovala nad rozsáhlými říšemi a vytvářela zdání skutečné stability, iluzi o kontinuitě a autoritě. Toto byly uklidňující vlastnosti korunovaných hlav, velkovévodů a právoplatných i domnělých dědiců, kteří kráčeli za rakví královny Viktorie. Viktorin následník Eduard VII. Dal své jméno edvardiánské době, v níž vrcholilo mezinárodní napětí a sociální nepokoje. Když v roce 1910 zemřel, za jeho rakví kráčeli stejní truchlící. Mezi nimi byli tři bratranci. Německý císař, kterému říkali Willy. Britský král, který vládl i zámořským koloniím a říkali mu Georgie, a jemu velmi podobný ruský car, kterému říkali Nicky. 4 roky po pohřbu mezi těmito bratranci začalo zuřit nepřátelství a svět trvající stovky let stál na pokraji zhroucení. Ze všech tří si korunu uchoval jen Georgie. Dynastická myšlenka sice utrpěla značné šrámy, ale jak uvidíme, představa impéria byla stále svůdná. Když po 4 letech konečně skončily hrůzy první světové války, byl svět odhodlán dokázat, že její oběti nepadly pro nic za nic. Rozvratné sociální otázky byly vyřešeny, když ne kvůli válce samé, tak alespoň jako náhrada za ní.
Irsko získalo omezenou samosprávu, že nám bylo uděleno volební právo, autokratického cara svrhla bolševická revoluce, německou vojenskou vládu nahradila liberální demokracie. Průkopníci letectví dosáhli k novým kontinentům. Zdálo se, jako by mír, pro který zahynulo tolik lidí, měl vydržet na věky. Lidé si rozpustili vlasy, oslavovali jazzový věk a tančili Charleston. V berlínském kabaretu a pařížském Mistangetu se život zdánlivě vracel do normálu. Do kin přicházel zvukový film. Jazz Singer, Jolson a další hvězdy. Bylo jich víc než těch na nebi, jak tvrdilo studio Metro Goldwyn Mayer. S rozhlasem přišla zábava i do domovů, kde se rodiny scházely u pravidelných relací. Podle staré tradice britské monarchie má nový panovník věnovat svému lidu písemné poselství. Věda mi umožnila, abych toto poselství učinil osobně a oslovil vás prostřednictvím rozhlasu. Rozhlas změnil kulturu. Zrodila se mídlová opera, rozhlasové zprávy a hry. Vlastnosti, kterých si vážíme a oceňujeme je. První světová válka však hnisala jako neléčená rána a všechno změnila. Válečné výdaje a podmínky příměří byly zničující. Obě velké války 20. století, které následovaly tak brzy po Viktorijně smrti, spolu souvisejí. Podle některých historiků jsou jedním konfliktem přerušeným krátkým mírem, který se ukázal být neudržitelný. Ti, kteří považují tyto války za oddělené konflikty, se nicméně shodují na tom, že druhá válka má své kořeny v té první. A především v následcích té první. V tom, co poražená strana udělala a jak se zachovali vítězové. Jedním z velkých památníků moci v Evropě je palác ve Versailles. Rozlehlý, okázalý a v žádném ohledu neoslavující slávu boží nebo jiný vyšší záměr. Byl postaven na příkaz jediného muže, krále Francie. Takový projev absolutní moci byl ideálním místem pro mírovou smlouvu, která ukončila velkou válku, neboť vítězové zde stavěli svou moc na odiv způsobem, který trvalý mír téměř znemožňoval. Vítězové osudně rozhodli o tom, kdo by se měl rozhovoru účastnit a kdo ne. Sovětské Rusko pozváno nebylo. Přestože válka skončila bez přítomnosti jediného vojáka na území poražených, byla jim smlouva předložena k podpisu bez vyjednávání. Tato smlouva, prohlašující jednání Německa za jedinou příčinu války, mu zasadila tři ponižující rány. Vojenskou, hospodářskou a územní. Německo nesmělo mít žádné letectvo, tanky ani ponorky a v armádě nesmělo sloužit víc než 100 000 vojáků. Prostřednictvím reparací pak mělo uhradit vítězným spojencům celkové náklady války. Také mapa světa se zcela změnila. Německo přišlo o své zámořské kolonie, o 12% obyvatelstva a 13% svého evropského území. Překreslením mapy Evropy Versajská smlouva také zrušila starou Habsburskou říši. Prostřednictvím aliancí, sňatků a dobytím jiných území se Habsburkové stali pány střední Evropy. Centrem jejich moci bylo hlavní město císařství Vídeň. Odtud moc Habsburků sahala až na jih na Balkán a na sever do střední Evropy. Zahrnovala mnohé národy, jazyky a náboženství. Byla to říše, jejíž nestabilita zásadně přispěla ke třem válkám 20. století. K první a druhé světové válce
a ke studené válce. To, co mírotvorci z Versailles po válce udělali s Habsburskou říší, způsobilo, že další konflikt byl téměř nevyhnutelný. Rakousko-Uhersko přišlo o svou sféru vlivu. Balkánské země se spojily v Jugoslávii a nové státy vznikly i ve střední Evropě. Československo, Maďarsko, Polsko a baltské státy. Jejich přežití záviselo na dobré vůli silnějších sousedů. Ti se však projevili jako nespolehliví. Německo protestovalo proti tomu, aby byly německy mluvící menšiny bez konzultací odříznuty novými hranicemi. A Rusko mělo námitky proti ztrátě bývalého ruského území, které bylo postoupeno německému císařství smlouvou, která Rusko zprošťovala účasti v první světové válce. Podle německého císaře, který abdikoval a odešel do exilu, byla Versajská smlouva mírem, který měl veškerý mír zničit. Německo učinilo první krok k odčinění domnělých křivd a zároveň první krok ke vzniku Velkého Německa, Große Deutschland, svazu německy mluvících národů. Prvním zásadním krokem nemělo získat zpět ztracené území, ale vymazat z mapy impérium, které bylo součástí Evropy už od 13. století. V roce 1938 Německo v rámci Anschlussu pohltilo Rakousko. V referendu následujícím po anexi se 99% Rakušanů vyslovilo pro připojení k Velkému Německu. Poté Německo obrátilo svou pozornost k významným německy mluvícím menšinám. Nejprve v oblasti Sudet v Československu. Následovalo Polsko a druhá světová válka. Aby však mohlo dojít k tomuto vyvrcholení, museli se ve 20. a 30. letech přihodit ještě další události. Jazzový věk zadusila velká krize, která následně přispěla k nástupu diktátorů. Ve Versailles se snažil určovat pořad jednání americký prezident Woodrow Wilson. Zaznamenal sice jistý úspěch, ale nedokázal už ovlivnit domácí americkou politiku. Po návratu ho čekal nepřátelsky naladěný kongres, odmítající ratifikovat smlouvu, kterou s takovým úsilím uzavřel. A stejně tak nebyl připraven schválit členství Spojených států ve Společenství národů. Spojené státy americké se vrátily k politice izolacionismu. Politická izolace však neznamenala omezení americké moci. Na kulturní a hospodářské úrovni nemohlo růst amerického vlivu nic zastavit. Lidé chtěli americká auta, sledovali americké filmy a tančili na americkou hudbu. Byl to nový druh impéria, které objevilo způsob, jak šířit svůj vliv kdekoliv bez nutnosti dobývání a správy nového území. Bohatství Ameriky financovalo spojence. Británie a Francie ukončily první světovou válku jen díky obrovským americkým půjčkám. Válka zvýšila britský národní dluh desetinásobně a donutila britskou vládu k likvidaci řady investic v zámoří, aby tyto dluhy mohla zaplatit. Spojenci, zvláště Francie, byli přesvědčeni, že jejich dluhy zaplatí Německo ve formě reparací. Německo samo však bylo na odpis. V roce 1914 stála jedna libra šterlinků 20 říšských marek. V roce 1922 už to bylo 35 tisíc marek a po hyperinflaci v roce 1923 stála jedna libra 16 bilionů marek.
Zasáhli Spojené státy a pomocí Davisova plánu německou ekonomiku stabilizovali a umožnili Německu vzít si úvěry z Ameriky. Spojené státy tedy půjčovaly peníze Německu, které zaplatilo reparace Británii a Francii, a ty tyto prostředky využili k úhradě svých dluhů ve Spojených státech. To však nebyla jediná forma finanční bezstarostnosti, která v době, kdy globální ekonomika nad sebou neměla žádnou kontrolu Světové banky nebo Mezinárodního měnového fondu, zasívala semínka katastrofy. A nebylo to všechno. V roce 1929 americké banky půjčily Německu 100 miliard dolarů. Tedy dnešních 8,5 miliardy dolarů. V roce 1929 došlo ke krachu na burze a znehodnocení trhu o 10 miliard dolarů, což bylo více, než dělaly celkové americké válečné výdaje a víc, než skutečná hodnota amerických půjček Německu. Wall Street zatáhl oponu za 20. léty a podle slov básníka V.H. Odena začalo chudobné a nekalé desetiletí zjizvené velkou krizí. Pro dělnickou a střední třídu všude v Evropě nastaly těžké časy. Všude i v Německu, které hledalo odpověď u volebních uren. Nová pravicová populistická strana, která dříve získala jen 2,5 % hlasů, získala v roce 1930 už 18,3 % hlasů. Národní socialisté nyní byli skutečnou politickou silou a na domácí scéně se znovu objevil Adolf Hitler. Období po první světové válce v poražených zemích a všudy přítomná krize vytvořily jakési vakuum jistot. Diktátoři se svou výmluvností, přesvědčivými řešeními, silou a okázalými kostými povstali, aby toto vakuum zaplnili. Hitler v Německu, Mussolini v Itálii, Salazar v Portugalsku, Franco ve Španělsku, Stalin v sovětském Rusku. Mussolini převzal moc v Itálii v roce 1922. Stejně jako ostatní diktátoři těžil z odporu k válce, která skončila v roce 1918. 600 tisíc Italů padlo v bojích se spojenci, ale Itálie byla vyloučena z mírového procesu a za svoji podporu spojenecké věci získala jen velmi málo. Jeden energický muž slíbil návrat země do čela národů. Chtěl učinit ze Středozemního moře Mare Nostrum, neboli naše moře, a získat impérium, které sice nebude novou římskou říší, ale vzejde z jejich tradic. Itálie nejprve vstoupila do Libie a poté v roce 1935 do Abysinie, dnešní Etiopie, zbídačelé země, jejíž vůdce se pokládal za císaře. Když se císař Haile Selassie důstojně a marně dovolával pomoci společenství národů, výmluvně tak odhalil jeho neschopnost. Je to nevídaný pohled. Haile Selassie stojí mlčky a důstojně čekajíce, až skončí vřava, kterou rozpoutali italští novináři. Přestože Mussolini představoval silného vůdce a snil svůj imperiální sen, Itálie byla všechno jen ne světová velmoc. Trhliny v jeho velkolepých ambicích měly být vzápětí odhaleny. Přízrak, který nabádal vlivné a bohaté lidi k podpoře Mussoliniho, byl stejný jako ten, který v roce 1932 umožnil Salazarův úspěch v Portugalsku a Frankův nástup k moci ve Španělsku v roce 1936. Obavy ze světového komunismu. Tyto obavy byly klíčové i pro podporu, které se Adolfu Hitlerovi dostalo v Německu. Ve 20. letech už měli bolševici moc pevně v rukou. Komunistický stát, který si dal v roce 1922 název Svaz sovětských socialistických republik, potvrzoval ty nejhorší obavy všech zavedených režimů.
Náhle bylo možné, aby lidé povstali, uchopili moc a s ní i výrobní prostředky a postavili ideu vlastnictví na hlavu. Nástup pravicových diktátorů představoval síly, které apelovaly na konzervativní hodnoty, patriotismus a nacionalismus. Odvrátili odpor vůči vnitřním nepřátelům, továrníkům či aristokratům a zaměřili jej vůči těm, kteří ohrožovali náš způsob života. Levicová diktatura v Sovětském svazu možná byla filozofickým protějškem nacismu, ale oba dva režimy sdílely klíčové společné vlastnosti. Oba byly absolutistické, rigidní, sebejisté. První byl třídní, kdežto ten druhý rasistický. Oba režimy byly totalitní a jejich cílem bylo rozšířit vliv vlády na celou společnost. Na vzdělání, prosperitu, veřejné zdraví, průmysl, zemědělství, dopravu, hospodářství a kulturu. Hitler i Stalin byli na vrcholu své moci nejmocnějšími jedinci 20. století. Byl to však Hitler, kdo určoval směr, který změnil Evropu a celý svět. Byl to Hitler, kdo zatáhl svět do války s plánem označit nepřítele a jeho program a jeho cíl se nikdy neměnil. Hitler nikdy nepochyboval. Své krédo popsal v roce 1923 v knize Mein Kampf, nebo ho spíš nadiktoval Rudolfu Hessovi. Den před svou smrtí v berlínském bunkru v roce 1945 napsal svou poslední vůli. Toto jsou jeho poslední slova. Především však vyzývám vůdce tohoto národa a ty, kteří je následují, aby co nejpečlivěji dodržovali rasové zákony, aby nemilosrdně bojovali proti travičům všech národů světa, proti světovému židovstvu. Při vyprávění příběhu druhé světové války znovu a znovu zjišťujeme, že Hitlerovo rozhodování a jeho politiku určovaly především jeho rasové teorie. Bylo by možné téměř s jistotou konstatovat, že Hitler prohrál válku, protože byl nacista. Ještě než se vydáme po stopách Hitlerova vzestupu do okamžiku, kdy byla válka, v kterou věřil nevyhnutelná, musíme se vypravit na druhý konec světa, kde už válčilo jiné impérium, stejně ohrožené rasistickými myšlenkami. Toto impérium sice nemělo ambice válčit s Hitlerem za společnou věc, ale útočilo na společného nepřítele a rozpoutalo tak válku na všech kontinentech. Japonská vojska postupují do Mandžuska a obsazují města i vesnice. Japonsko opustilo mírová jednání ve Versailles s nelibostí a zklamáním stejně jako ostatní národy. Získalo však území díky německým ústupkům v čínském Šantungu a některé tichomořské ostrůvky, které bývaly součástí německé říše. Ty měly hrát v budoucím konfliktu důležitou roli. Nelibost Japonska se odvíjela zejména z neschopnosti mírové konference schválit klauzuly o rasové rovnosti navrhovanou Japonci. Námitky vznesl australský ministerský předseda Billy Hughes. Obával se, že formální přijetí takové myšlenky by znemožnilo výkon bílé australské politiky, která podle australského práva odpírala menšinovým migrantům, zvláště Japoncům, možnost usadit se v této řídce osídlené zemi. Pro Japonsko, které naopak trpělo přelidněním, spočívalo řešení nedostatku prostoru a přírodních zdrojů v získání území, ať tak či onak. Císařství se začalo rozšiřovat v 19. století. Okupovalo ostrovy Okinawa, Tajvan, dříve nazývaný Formosa, a Koreu, a v roce 1931 vtrhla japonská vojska na čínském území do provincie Mandžusko. Vstoupil jsem dobrovolně do armády, abych bojoval a pracoval a abych pomohl rozšířit japonskou moc do Mandžuska, na pevninu.
Všichni u nás ve vesnici plakali a naříkali, jakou mám smůlu. To jsem si ale nemyslel. Byl jsem šťastný. Říkal jsem si, od zítřka budu moci sloužit své zemi. To pro mě bylo to nejdůležitější. Když Společenství národů schválilo rezoluci odsuzující japonskou invazi, Japonci vzdorovali. Japonsko považuje rezoluci schválenou shromážděním za nepřijatelnou. Japonsko vystoupilo ze Společenství a v roce 1937 rozšířilo své nároky invazí do Číny. Tento incident se spolu s dalšími vojenskými invazemi Japonska do východní Asie a útokem na Pearl Harbor stal součástí druhé světové války. Po celou dobu imperiální expanze zůstal z hlediska japonské vlády jedinou neměnou konstantou císař Hirohito, který nastoupil na trůn v roce 1926. Podle zvyku bylo období jeho vlády pojmenováno po jeho zásluhách. Mělo se nazývat Showa, období proslulé mírem. Hirohitova role je však od konce války předmětem sporů a debat. Byl uctívanou postavou a zajímal se o podmořskou biologii. Měl tedy vlivný rozhodující hlas, srovnatelný se Stalinem v Sovětském svazu, Rooseveltem ve Spojených státech, Churchillem ve Spojeném království nebo s Hitlerem ve Třetí říši? Abychom pochopili osud jeho říše, musíme se nejprve zabývat vzestupem Adolfa Hitlera. Právě zde najdeme onu jiskru, která zažehla plamen druhé světové války. V roce 1919 byl Hitler jako statečný veterán první války jmenován důstojníkem pro vzdělávání, Bildungsofficírem. Přednášel na politická a sociální témata a podle historika Iana Kershaua přitom zjistil, v čem je dobrý. Uměl mluvit. Hitler vstoupil do německé dělnické strany, kde se zařadil do Sturmabteilungu, neboli úderného oddílu SA, nebo také hnědých košil, což byla stranická pouliční bojová jednotka. V roce 1920 se utvořilo jádro nacistické strany, které bojovalo proti bolševismu a myšlence, že Německo prohrálo válku. Podle Hitlera údajně neporazitelná armáda prohrála první světovou válku, protože německý voják dostal ránu do zad. Jinými slovy, byl zrazen domácími zrádci. Byl to mýtus, který však nabral na síle. Byl to mýtus, který by se nikdy nestal skutečností, kdyby spojenci odmítli přijmout příměří a místo toho pochodovali na Berlín, aby zajistili naprostou a bezpodmínečnou kapitulaci nepřítele. Spojenci však tuto chybu již neopakovali. V roce 1945 byla bezpodmínečná kapitulace jedinou podmínkou předloženou státům osy. To je však ještě daleká budoucnost. 25. ledna roku 1923 Hitler v projevu na prvním stranickém dni v Mnichově řekl, že se zrádci německé otčiny je třeba skoncovat. S odkazem na ty, kdo podepsali příměří, vykřikl: pryč s pachateli listopadového zločinu. Mírovou smlouvu nazýval diktátem. V každém projevu hovořil o hanebné smlouvě. Der Schandvertrag. Sie mögen ein Diktat als Diktat gut aufoktroyieren. V roce 1923 byl Hitler zatčen při fraškovitém a neúspěšném pokusu o převzetí moci při puči v Mnichovské pivnici. Bouřliváci se však dobře hodí do bouřlivých časů. Při prezidentských volbách v březnu roku 1932 Hitler těsně prohrál s Hindenburgem a získal 37% hlasů. Hindenburg uznal jeho vysokou lidovou podporu a 30. ledna 1933 ho jmenoval kancléřem.
Měsíc poté, co se Hitler stal německým kancléřem, zachvátil budovu německého sněmu Reichstagu požár. Kdo škrtl zápalkou? Jeden mladý holandský komunista jménem Marinus van der Lubbe byl zatčen, souzen, odsouzen a popraven. K činu se nepřiznal. Existovalo však podezření, že Hitler požár zorganizoval sám, aby přesvědčil lid, že Německo ohrožuje bolševická revoluce. Atmosféra ve společnosti mu umožnila zatýkat a věznit oponenty a pozastavit parlamentní demokracii. Celý rok metodicky budoval vládu jedné strany a vládl pomocí dekretů. V listopadu nechal své reformy schválit v referendu. Získal 92% hlasů. Mnozí z jeho odpůrců se odstěhovali do Sárska, jediného regionu v Německu, který byl podle mírové smlouvy nadále okupován cizí mocností. V dalším referendu v listopadu 1934 po Hindenburgově smrti se německého lidu tázal, zda souhlasí s kombinovanou rolí prezidenta a kancléře a s tím, aby se stal jejich vůdcem. Souhlasilo 89,93%. Byl jejich vůdcem, nesporným a nepopiratelným vůdcem jediné strany a v žádném případě nejednal v rozporu s ústavou. Další události byly lekcí propagandy, zastrašování a národního cítění. Deštníky chránili před sněhem. Nic nemohlo schladit nadšení ve tvářích německých vlastenců. 13. ledna 1935 se konal plebiscit o budoucnosti sárského regionu, okupovaného Francouzi. V rámci Versajské smlouvy ho získali do správy a nyní, 15 let poté a podle původního plánu, měli lidé rozhodnout o jeho územním statusu. Hitler nařídil svému ministrovi propagandy Josefu Goebbelsovi, aby zahájil intenzivní kampaň propagující výhodu sjednocení Sárska z říší. V tom ho podporovala i katolická církev. Hlasovalo 98% voličů. Necelé 1% hlasovalo pro připojení k Francii. Necelých 9% dávalo přednost současnému uspořádání a 90,8% hlasovalo ve prospěch připojení k nacistickému Německu. Podceňování ambic a politického umu Adolfa Hitlera se nevyplácelo. To byla chyba, které se dopustil Winston Churchill. Ve sněmovně o něm opakovaně mluvil jako o kaprálu Hitlerovi. Ve své knize esejů z roku 1935 s názvem Velikáni dnešní doby Churchill charakterizoval německého vůdce jako bývalého kaprála. Churchill byl synem lorda a potomek vévody z Marlborough. Nedokázal pochopit, jak se mohl oficír bez důstojnické hodnosti a pocházející z nuzných poměrů stát vrcholným politikem. Churchill byl v mnoha ohledech pozůstatkem viktoriánské doby. Na konferenci v Káhiře roku 1943 si Lord Moran, jeho osobní lékař, povšiml rozdílu v přístupu britských a amerických vůdců k Chiang Kai-shekovi. Poznamenal si, že pro prezidenta Roosevelta Čína znamená 400 milionů lidí, s nimiž bude třeba v budoucnu počítat, ale Winston myslí pouze v intencích jejich barvy kůže. Kdyby k Churchillovi, který je vzpomínán a uctíván jako válečný vůdce, nebyl osud přívětivý, mohly být vzpomínky na něho mnohem méně příznivé. Byl to především jeho rozhodný odpor vůči udělení samosprávného statusu Dominia Indii, které Churchillovi vysloužilo nelibost jeho strany. Churchill tvrdil,
Je znepokojivé a nechutné vidět pana Gandhiho, jak napůl nahý stoupá po schodech paláce místo krále, aby vyjednával o rovných podmínkách s představiteli krále a panovníka. Dámy a pánové, sleduji situaci v Indii s pozorností, jaká jí náleží. Věci jdou od 10 k 5. Povážlivě špatné řízení a slabost způsobují nepokoje a zmatek v řadách 300 milionů primitivních lidí, jejíž blaho spočívá na našich bedrech. V některých ohledech byl rozdíl mezi Hitlerem a Churchillem tenký jako ostří nože. Ale to bylo vše. V roce 1935 s podporou všelidového referenda o jeho vládě a plebiscitu o Sársku nechal Hitler schválit zákony, které představují tu nejextrémnější část nacistické filozofie. Norimberské zákony. Podle Říšského statistického úřadu Židé v roce 1933 představovali jen 3/4% německého obyvatelstva. Toto mizivé procento však zahrnovalo 17% všech právníků a 11% lékařů v zemi. Norimberské zákony schválené 15. září 1935 zbavovaly Židy volebního práva a celá série doplňujících výnosů se zabývala drobnostmi typu kolik židovských prarodičů je třeba, aby byl člověk Židem. Tento bizarní surrealismus nacistické rasové politiky ilustruje oficiální postoj ke křišťálové noci z 9. na 10. listopad 1938, kdy skupiny z divočelých ozbrojenců pochodovaly po ulicích měst a rozbíjely výklady židovských obchodů. Šéf tajné policie Reinhard Heydrich naléhavě telegrafoval okrskům státní policie z pokyny vypalovat synagogy pouze tam, kde nehrozí požár sousedních budov. Po tomto řádění Hitler učinil výnosem o obnovení veřejného pořádku Židy zodpovědnými za škody způsobené na jejich majetku a židovské obci byla uložena pokuta ve výši 1 miliardy říšských marek. Ve stejném roce se skupina 32 zemí na konferenci v Evianu zabývala rostoucími počty židovských uprchlíků před pronásledováním. Konference se konala z podnětu amerického prezidenta Roosevelta a delegáti se setkali, aby vzali na vědomí nedobrovolnou migraci z Německa. K problému se však obrátili zády. Typický byl postoj australského delegáta Sira Thomase Whitea. Prohlásil, že Austrálie žádný rasový problém nemá, ani si nepřeje nic takového do země importovat. Druhá světová válka zasáhla každý kontinent. Její statistiky mohou být jen informovaným odhadem. Zahynulo nejméně 50, možná až 80 milionů lidí a přímo ovlivnila životy nejméně 500 milionů lidí, což je více než pětina světové populace. Tento konflikt byl jedinečný v mnoha ohledech. Pozoruhodný je zvláště fakt, že v letech 1939 až 1945 zemřelo v důsledku války víc civilistů než vojáků v uniformě. Stali se oběťmi hladovění nebo nepřátelského bombardování a 14 milionů bylo zavražděno. To vše v polovině 20. století, nikoli ve středověku, ani v období vpádu barbarů, ale ve 20. století, v naší době. Tyto oběti vrahů, úředníků vykonávajících vládní politiku, byly zastřeleny, splynovány nebo záměrně vyhladověny. Einsatzgruppen byly jednotky sestavené z německých vojáků a policistů, které na okupovaných územích tyto popravy prováděly bez soudu.
Než však Hitler zahájil vyhlazovací válku, na které trval, stačil Stalin zavraždit miliony lidí a na východě si japonská císařská armáda vysloužila pověst, z níž se už nikdy nevzpamatovala. Rok před konferencí v Evianu 5. července 1937 dva protivníci, kteří spolu soupeřili o nadvládu v Číně, podepsali formální dohodu o spolupráci proti Japonsku. Byli to Chiang Kai-shekovi nacionalisté a čínští komunisté Mao Tse-tunga. O dva dny později Japonci zahájili invazi, která podnítila v Číně stále známý odboj proti Japonsku. Nacionalisté byli donuceni k ústupu z města Chongqing v jihozápadní provincii Sichuan a opustili i hlavní město Nanking, které s nechvalně známými barbarskými důsledky okupovali Japonci. Po 6 týdnů se vojáci všech hodností, bez dohledu a zřejmě i se souhlasem vyšších míst, potulovali po ulicích, znásilňovali a zabíjeli. Podplukovník Ryukichi Tanaka, ředitel japonské tajné služby v Šanghaji, se o Číňanech vyjádřil takto. S takovými kreaturami si můžeme dělat, co chceme. Dějiny zakrátko ukázaly, že s názory, jaké měl podplukovník Tanaka, nelze impérium vybudovat ani udržet. Obhájci krutých excesů Japonců poukazují na jejich jedinečný a starobylý válečný kodex, ale Bushido znamená bojovného ducha, nikoli to, co vzešlo ve známost jako nankingské znásilňování. V Číně zuřila válka a státníci v Evropě bojovali slovy, kompromisy a lístečky papíru, aby udrželi mír. Říkalo se tomu usmíření. Ve Velké Británii mnozí soucítili ani ne tak s politikou, jako spíše s nesnázemí Němců. Viděli, že mírová smlouva miliony Němců připravila o domov a historická území a donutila je vyplatit částky, které nebyly spravedlivé. Britové rádi věřili, že o fair play něco málo vědí. Východiskem usmíření tedy nebyla smlouva s ďáblem, ale pokus vyrovnat se s režimem, jehož požadavky se nezdály být zcela nepřiměřené. Odvážný duch jednoho muže, ministerského předsedy, vzbuzuje nové naděje. Ať už jeho jednání s Hitlerem dopadne jakkoliv, svět pozná, že Británie neodchází od rozdělané práce a může tak zachránit mír. Hitlerovy požadavky však byly přirozeně naprosto nesmyslné. Po celý svůj život a v každém projevu a prohlášení předkládal základní princip, že Německo má historické a osudové právo rozšířit své území na východ. Lebensraum, neboli životní prostor, byl mnohem víc než jen zábor půdy pro potřeby dalšího území. Byl to imperiální nárok Velkoněmecké říše, která ovládala kontinentální Evropu. To nebylo nic nového, neboť zářijový program z roku 1914 hlásal stejnou vizi. S nepříjemným faktem, že území na východě už obydlená jsou, se Německo už nějak vyrovná. Jejich obyvatelé jsou stejně podlidé, untermensch, a v Německé říši pro ně není místo. Je třeba je přesídlit do asijské části Sovětského svazu, na Sibiř, nebo budou muset zemřít. Japonci měli podobný plán a přestože se tyto dvě války na východě a na západě a hitlerovský i japonský režim jeví rozdílně, paralely, které je nutili páchat zničující násilí, jsou nepřehlédnutelné. V Japonsku znamenal Lebensraum získání a okupaci čínského území za účelem usazení 1 milionu japonských domácností v Číně.
Japonci neplánovali, co se má dál stát s Číňany přesídlenými v důsledku jejich plánu, ale nacisté svůj plán měli. Existoval oficiální plán vyhladovění, který počítal, jak dlouho bude trvat, než místní obyvatelé vymřou a kdy se Němci budou moci na dobytých územích usadit. Podle tohoto plánu mělo zemřít 30 milionů lidí. Uspokojení nároků takového režimu tudíž trvalý mír nikdy přinést nemohlo. Tragicky náladový ministerský předseda Neville Chamberlain s deštníkem v buřince a s bílým límečkem však gentlemansky věřil slovu gentlemana. Hitler však porušoval všechna omezení z mírové smlouvy. Zbrojil, budoval zakázané letectvo a ponorky, militarizoval Poríní a řinčel šavlemi směrem k sudeckým Němcům v Československu. Britský ministerský předseda tedy vymyslel kyvadlovou diplomacii. V době, kdy bylo cestování všechno jen nepohodlné, během posledních dvou zářijových týdnů odletěl třikrát na vrcholné schůzky představitelů velmocí. Až se vrátím, doufám, že budu moci říci jako Hotspur v Jindřichovi IV., že z této pálivé kopřivy bezpečně vytrhneme její květ. Konečně byla 30. září 1938 v Mnichově podepsána dohoda. Hitler měl na programu jediný bod. Československo. Chamberlain se vytáčel a v rozhlase o Československu řekl. Jak strašlivá, bizarní a neuvěřitelná je představa, že bychom měli začít kopat zákopy a zkoušet si tu plynové masky jen kvůli jednomu sporu ve vzdálené zemi mezi lidmi, o níž nic nevíme. Chamberlain obětoval Československo, které pak Německo anektovalo 21. října. Chamberlain věřil Hitlerovu ujištění, že Německo nemá žádné další územní nároky a řekl Britům. Věřím, že pro naši dobu nyní zavládne mír. Tento mír pro naši dobu však netrval dlouho. Hitlerovu představu o nesmírné kontinentální říši sahající až k branám Moskvy nebylo možné zastavit. To platilo i o územních nárocích císařského Japonska na druhé straně zeměkoule. Staré evropské státy, Británie, Francie a Nizozemí měly projít zkouškou a snaha o zachování impéria strhla svět do války. V dalším dílu seriálu Cena za impérium zahájí Adolf Hitler invazi do Polska. Tentokrát však západní mocnosti Francie a Británie neočekávaně dodrží své závazky a vyhlásí Německu válku. Jak však poznamenal jeden americký politik, po celé měsíce je to jen válka předstíraná. České znění vyrobila společnost SBI Media v roce 2016.